Hezký den u dalších zpráv. Podívejte se spolu s námi, co nového se událo ve vašem okolí. Vítám vás při sledování kyjovského magazínu. Kyjovští zastupitelé se sešli po prázdninách opět na jiném než tradičním místě. Tentokrát pro své oficiální jednání zvolili sál v Bohuslavicích. Právě tady se totiž nachází hned několik důležitých problémů, které se týkají obyvatel žijících v této příměstské části Kyjova. Po prázdninách se kyjovští zastupitelé sešli s očekáváním, zda proběhne nová volba starosty Kyjova. František Lukl ale ve své funkci prozatím zůstává beze změn. Hlavní náplň oficiálního jednání se proto nesla především kolem palčivých témat části města zvané Bohuslavice. První je letitá věc, je to přechod přes trať mezi Starou horou a Dědinou, kde musíme velmi intenzivně jednat s drážním úřadem, aby zde byla zpevněna ta část těch kolejí a byly zde instalovány výstražné systémy. Obyvatelům Bohuslavic také chybí chodník, po kterém by se mohli bezpečně pohybovat, především směrem od vlakového nádraží do středu obce. Tady bude nutné podle vedení radnice vyřešit pozemky, které spadají pod správu železnic. Pak jsme se zaobírali otázkou úpravy fary, která je v této místní části na jakési komunitní a kulturní centrum. Podívali jsme se na provoz biotopu a jednoznačně jsme se zavázali, že v příštím období zateplíme školku a tamní školu. My jsme velmi rádi, protože okna jsou ve školce v havarijním stavu, dokonce teď vlastně už i na paní kuchařku vypadla téměř, dveře jsou tam naprosto zhnilé, takže budeme velmi rádi, když k té výměně dojde. O tom, která z investic bude mít přednost, se rozhodne při schvalování rozpočtu koncem letošního roku. Jako nejnutnější se podle obyvatel jeví přechod přes trať a chodník v obci. Jedna novinka ale v Bohuslavicích přibude přesto už letos. Dlouho avizovaný rozhlas. Jde o preventivní protipovodňovou ochranu, která však může být využívána právě pro účely hlášení místního rozhlasu. Zajímavý nápad zpestřil vyučování dětí ze základní školy v Miloticích. Zahrada, kam chodí v rámci pěstitelských prací, totiž dostala punc originality, a to díky finančnímu příspěvku, který se škole podařilo získat právě na její zbudování. Chráněná krajinná oblast Horky či písečný rybník u Milotic, to jsou jen některé z typických prvků krajiny v samém srdci regionu Slovácka a právě ty jsou zahrnuty do projektu Originální školní zahrady. Mateřská a základní škola v Miloticích na její vybudování získala několik desítek tisíc korun. Snažíme se to osázet zdejšími rostlinami a prostě, které patří do těchto společenstev. A oni vlastně, ty žáci, tady se snaží pracovat, ale zároveň i učit, co obdělávají, v které roční období, co se sklízí. A myslím si, že to je propojené interaktivně i mezipředmětově s přírodopisem, s přírodovědou. Je to takové zajímavé pro ty děti. Za pomoci tamního školníka, pedagogů a ochotných školáků postupně vznikla zahrada, která nemusí vydat co nejbohatší úrodu. I přesto, že na ní najdeme především v tomto období bohatou nadílku zeleniny i ovoce. Má totiž posloužit právě pro výukové účely. Hlavně zalíváme květiny, vytrháváme trávu, a co nás baví, tak já si myslím, že rytí. Rytí to máme nejrychleji asi tak udělané. A co nás nebaví, tak vytrhávání plevelů. Tady na to, co se díváme, to je hmyzí hotel. A funguje to vlastně tak, že sem na zimu naletí prostě hmyz. A přes zimu je tady. Zatímco je zahrada teprve v plenkách, nápady, jak ji eventuálně do budoucna rozšířit, jsou celkem jasné. Přibudou hospodářské rostliny pro názornou výuku, ale například i včelí úl nebo domácí zvířata. Moje představa je, že by se tady zřídila vlastně učebna v přírodě, kde by děti v rámci přírodovědy, přírodopisu, vlastivědy, potažmo těch pěstitelských prací, které tady máme, tak by se mohli vlastně vyučovat v přírodě. Školáci v Miloticích se novým možnostem rozhodně nebrání. Díky různým projektům tak do tříd například pravidelně putuje ovoce pro žáky prvního stupně nebo přibyly nové interaktivní tabule. Ve středu 11. září náměstí v Kyjově zaplaví stánky sociálních pracovníků. Do Kyjova přijedou ze širokého regionu a spolu s místními zástupci organizací zabývající se sociální problematikou představí jednotlivé služby veřejnosti.
Mezi lidmi často panuje obava z neznámého, stejně tak jsou s obavami vnímány i některé sociální služby. Proto, aby jim lidé více porozuměli a byli dostatečně připraveni a informováni, když se například ocitnou v tíživé životní situaci, město přichystalo veletrh sociálních služeb. Návštěvníci veletrhu budou mít jedinečnou příležitost seznámit se s organizacemi působícími na Kyjovsku, na které se mohou obracet, ocitnou-li se v tíživé životní situaci. A v takové situaci se může ocitnout každý z nás a vždycky je dobré vědět, že na to nemusíme být sami. Dále budou mít možnost vyzkoušet si různé kompenzační pomůcky, jízdu na mechanickém i elektrickém vozíku, různé techniky trénování paměti, zdarma si nechat změřit krevní tlak a tep. Jednotlivé organizace se budou prezentovat záměrně na Kyjovském náměstí, aby byla stanoviště, kde se představí desítky sociálních služeb z Kyjovska a jihomoravského regionu, co možná nejdostupnější. Většinou si lidé ani neuvědomují, jaké možnosti a jaké sociální služby ve městě a v okolí existují a v době, kdy nastane situace, kdy najednou službu potřebují, tak se těžko orientují. Doprovodné aktivity budou probíhat také v dvorním traktu informačního centra, kde se během dne třikrát promítne půlhodinový film režisérky Kateřiny Hornové Modré pozadí a také si návštěvníci veletrhu budou moci vyzkoušet na vlastní kůži účinky muzikoterapie pod vedením terapeutky občanského sdružení Krok. Ze zkušeností jednotlivých organizací bylo o účast na tomto typu veřejného setkání mezi poskytovateli služeb enormní zájem. Lidé se nejvíc ptají, jak služba jakoby funguje, jaké jsou možnosti nastěhovat se a právě na veletrhu se můžou blíže seznámit s činností domova, s tím, jak fungujeme, jestli budou mít nějaké konkrétnější otázky. Tak budou tam lidi, s kterými to můžou řešit přímo na místě, eventuálně si domluvit nějakou třeba osobní potom schůzku přímo na domově. Součástí veletrhu, který bude probíhat ve středu 11. září po celý den, je i bohatý doprovodný program, v němž se představí především děti. Pozvánkou na zajímavé setkání končí Kyjovský magazín. Všechny reportáže můžete zhlédnout také na webových stránkách www.tvslovacko.cz. Regionální události můžete na této adrese sledovat i online. Děkuji vám za pozornost a pěkný den.